Titul Stavba roku 2020. Přístavba budovy Muzea skla a bižuterie. Jablonec nad Nisou. Unikátní a odvážné spojení přístavby ve tvaru fascinujícího skleněného krystalu se secesní budovou muzea je založené na kontrastu nové a historické části stavby. Konstrukční řešení kombinuje železobetonovou konstrukci s konzolami a zavěšenými prvky a ocelovými rámy. Krystal se stal přirozenou součástí prostředí.